jmenuji se Tomáš Průha, jsem trojnásobný mistr České republiky v sommelierství a společně s Rohlíkem vybíráme ta nejlepší vína pro vás. K tomu, abychom poznali, že se jedná o dobré víno, samozřejmě nestačí podívat se na lahev nebo na etiketu, ale je potřeba víno ochutnat. Nákupu vína na internetu se rozhodně nemusíte bát. Naopak, máte jistotu, že víno jde rovnou ze skladu přímo k vám na stůl. Není tedy nikde na světle ani ve vysokých teplotách. Již nyní si na Rohlíku můžete koupit vína, která splňují přísná kritéria a která prošla naším výběrem. Nicméně můžu vám dát slib, že do budoucna na vinném portfoliu budeme pracovat, takže budete mít stále co objevovat.